Emi má hrozně ráda pastelky, ale pořád je ztrácí. Takže si dneska spolu vyrobíme stojánek na pastelky. Na bubulákovo.cz koupíte látky a ozdobné stuhy s bambulkami a korálky. Dále budete potřebovat zavařovací sklenici, plechovku, kleště, nůžky a tavnou pistoli. Nejdříve si připravíme kousky látky, které si naměříme a nastříháme přesně tak, aby nám pasovaly na plechovku a sklenici. Tavnou pistolí přilepíme látku k plechovce a pečlivě ji uhladíme. Také nesmíme zapomenout zmáčknout kleštěmi ostré horní okraje. Tavící pistolí přilepíme látku i přes okraje. Takhle to hezky ohnu dovnitř, aby jsme se o ostrý kraj nepořezali. Stejně tak látku přilepíme na sklenici. Teď budeme zdobit tuškami. Tohle. Kam ji dáme? Stužku z korálky nalepíme třeba k hornímu okraji. Je to nádhera. Skoro jako obleček pro princeznu nebo tanečnici. Sklenici ještě dozdobíme barevnou stuhou se střapci, kterou nalepíme například do prostřed. To se nám to povedlo, Ejminkovi. Jo, to je hezký. A to je sklenice. To je ze sklenice. To je sklenice takhle ozdobná. Mm-hmm. Co uděláme s tou plechovkou? Něco podobného. Jakou vybereš stužku? Tudle. Bambulky. Teď si stuhu odměříme kolem obvodu plechovky a kam ji nalepíme, to záleží na vkusu každého. Máme hotovo? Je. Podívej, můžeme tam dát pastelky a mixy. Do tohle dám své oblíbení a do toho dáme... Neoblíbení. A do té druhé si můžeme dát třeba nůžky. Víš, jak se nám hodila plechovka od Oliv a sklenička? Stejně tak můžete využít i další skleničky u vás doma. I plechovky. Více kreativního tvoření najdete na piggy.cz a piggymama.cz.